Dobrý den, já jsem Pepa Růžička, to je Pepa Mareška. My jsme z Českého rozhlasu a přišli jsme vám říct, jak jsme stavěli, stavíme a ještě budeme stavět nový web Českého rozhlasu na Drupal 7. Já se si říkám, je docela vtipný, že to prezentujeme tady, protože my jsme tuhle přednášku odkládali trošku, až nějaký weby budou venku a budeme moct něco vlastně ukázat. A dneska jsme v muzeu internetových technologií. Jo, a teď vlastně Drupal 7 už je vlastně trošku za Zenitem, takže je taky vtipný, že zrovna dnes. Osnova je zhruba takováhle. Já bych vám na začátku řekl něco o Českém rozhlasu, obecně takové globální věci. A potom se zaměříme na ty hlavní moduly, na kterých to stojí, domain access, nebo modul domain, a domain access jeden ze submodulů, views, page manager a panels a nějaká vize do budoucna. Tak, Český rozhlas má 8 celoplošných stanic. Nejzajímavější, nebo nejvíc poslouchaný je samozřejmě Radiožurnál, nejznámější, pak je Dvojka. Máte tam ty čísla. Ty 4 poslední, Wave, Junior, to jsou rádia, které můžete poslouchat pouze digitálně nebo přes internet. Dneska je problém získat FM-ka, takže pouze ty první 4 stanice mají vlastně FM frekvence. Potom ještě máme 13 regionálních stanic a dohromady vlastně všechny tyhle stanice jsou, když bychom vzali, že lidi poslouchají regiony, tak jsou druhou nejposlouchanější jakoby stanicí po tom Radiožurnálu. To jen tak jakoby na úvod. V podstatě ke každé stanici se pojí nějaký web. Já se teď dostanu k tomu webu, co máme aktuálnímu. V roce 2001 si rozhlas pořídil, tady je napsaný proprietární CMS, což je částečná pravda. To CMS jakoby bylo vytvořené pro rozhlas, bylo otevřený. Rozhlasoví vývojáři do toho mohli zasahovat, ale v praxi tak se tak nikdy nestalo a v podstatě se z toho postupem času stala one-man show toho dodavatele a to řešení, řekněme, už se pak nerozvíjelo dál a jak se doba měnila a přicházely open sourceový CMS, tak vlastně z toho vyplynul ten přechod na Drupal. V současnosti na tom webu funguje 90 webů, nebo evidujeme 90 webů, spousta z nich jsou zastaralý weby, nicméně rozhlas má spoustu web editorů a toho obsahu vzniká strašně moc, takže je tam spousta i zajímavých věcí a ten obsah, ačkoliv starý, generuje relativně velkou návštěvnost. Ještě tady možná zajímavý tedy říct, že koncem toho roku 2011 se utlumují ty investice celkový. Samozřejmě tam jdou investice pořád do toho systému, protože pořád rozhlas produkuje nějaké projekty, ale vlastně to gro se přesouvalo směrem k Drupalu. Tak a ten původní plán byl vlastně opustit ten systém v roce 2013 až 15 a to se trochu zpozdilo. Tady ještě bych měl říct, že vlastně Český rozhlas má jakoby dlouhodobě otevřený vztah k těm otevřeným technologiím. Dlouhodobě používáme Linux, PHP, speciálně my v nových médiích, nebo oni, protože já jsem v rozhlase teprve 2 roky. A s Drupalem koketovali vlastně už v dávné minulosti. V roce 2005 tam snad byl záložní web vytvořený na Drupalu, což já nevím na jaký verzi, ale... A v roce 2007 se tam používali nějaký koncept blogu, který... Tohle už prostě neexistuje. No a v roce 2011 začal jakoby skutečně se realizovat ten přechod a tím, že my nejsme jakoby komerční instituce, ale jsme takový jakoby polostátní, tak tam jsou i nějaké omezení a několikrát to zkrachovalo na nějakých veřejných zakázkách. A situace je taková, že vlastně ve skutečnosti ten základ toho řešení současného byl dodaný až v červenci 2015. A ta skutečná realizace potom naběhla ještě až o rok později. Jo. Takže vlastně teď zhruba 3/4 roku na tom jakoby intenzivně pracujeme a máme nějaké první výsledky s tím, že ten proces toho přechodu z toho starého systému bude trvat ještě třeba řekněme rok minimálně. Ještě jsem chtěl vám tady ukázat webovou analytiku, abyste s tou měli představit. Tohle bylo jediné, co jsem našel, takže to je zhruba za půl roku návštěvnost celková. Zhruba čtvrtina lidí, my to máme tak čtvrtina až třetina podle měsíce, chodí na přehrávač, jenom prostě poslouchat přes internet.
zprávy rozhlas.cz dneska vlastně, já se k tomu dostanu, je náš zpravodajský web, který je teda taky novej už na Drupalu, Radiožurnál, no. Možná ještě k té analytice, co jsem chtěl jakoby vyzdvihnout, je, že my jsme vlastně zjistili, že převážná část toho webu jako celek je navštěvovaná na úrovni článku. To znamená, ty lidi chodí přímo z vyhledávačů. Znamená, de facto homepage Českého rozhlasu je článek jakýkoliv. A proto jsme tomu prostoru jakoby se snažili věnovat nejvíc času. A souvisí to i s nasazením toho modulu domain. Potom samozřejmě homepage, to je 10% celkově. Potom každá ta stanice, zase 10% z toho staničního webu je vždycky homepage, 5% program. A pak v tom starém systému vždycky s každým projektem vznikla nějaká rubrika. My tomu říkáme rubriky, ale jsou to takové ty sekce, jako lomeno aktuality, lomeno americký rok třeba projekt. Tak každý dneska web staniční má zhruba 50 až třeba 120 rubrik za těch 15 let. Jo. Takže je to takový trochu moloch. A zase jsme zvolili nějaký přístupy, jak se tady těch rubrik, který vlastně, když si to podělíte s tem, ty procenta, tak víceméně nefungují a negenerují žádnou návštěvu. Jsou takový prostory, který rychle zastarávají a je jich zbytečně hodně. Tak, cíle pro ten Drupal teda. Responsivní design, to bylo jasný. Maximální flexibilita při práci s obsahem. My jsme vlastně chtěli vytvořit něco, kde všechno bude na jedné hromadě, a z toho něčeho budeme vlastně generovat ty weby nějak. A když to bude fungovat, tak ty weby budeme udržovat, a když to nebude fungovat, tak ho třeba i zrušíme a vytvoříme jiný prostor. A nebo dokonce, že budeme chtít stejný obsah prezentovat na několika webech zaraz. To se týká hlavně regionů, protože často se někdy stane něco v regionu a oba regiony to chtějí sdílet, tu informaci. A teďka v tom současným reakčním systému jediná možnost to duplikovat, anebo prostě teda lidi posílat z toho jednoho webu na ten druhý, což je samozřejmě jakoby pro ty návštěvníky nepříjemný. Takže ten druhý bod vlastně souvisí s nasazením toho modulu domain. Automatizace na rubrik a kontextu, kvalitní klasifikace obsahu. My máme v podstatě na každou stanici jednoho web editora, kterýmu dodávají lidi, co připravují příspěvky do éteru, nějaký základ, ze kterého on pak vlastně vytváří ten webový obsah. My jsme maximálně chtěli automatizovat, že jo, v Drupalu Views ty rozcestníkové stránky a částečně i homepage, tak aby ten web editor s tím v podstatě neměl žádnou starost a mohl se skutečně věnovat tomu obsahu. A do budoucna plánujeme nějaké tematické weby, zase pokud se dobře klasifikuje obsah, tak tím jakoby otevíráme ten historický archív a vlastně můžeme dělat i něco jako tematický sekce, že když na ten web přijde někdo, kdo vůbec nezná Český rozhlas, nezná, co ty stanice vysílají, tak jenom přes ty tematické sekce se bude schopen dostat k jakýmukoliv obsahu vlastně, který vznikl kdekoliv, na jakýkoliv stanici. Nové možnosti pro projektové weby. Tam se zase představujeme, že pokud jsme schopni vzít jakýkoliv obsah a na základě nějaký klasifikace s tou udělat web, který mu dáme nějaký vizuální design, tak to bude nějaký třeba projekt, který může generovat nějakou návštěvnost. Teďka, co si vzpomínám, loni jsme dělali Cinromana, což je teda separovaná Drupal instance, ale to je taková vlaštovka, že máme spoustu obsahu o Cinromanovi, Svěrákovi, Smoljakovi, ale vlastně nejsme schopni vytvořit z toho všeho nějaký jakoby prostor, kde by to nateklo samo. Co nejlepší zobrazení obsahu, to souvisí s tím prostorem toho článku. My rozlišujeme nějaký typy článku, máme vícero šablon. Současný stav. První web jsme spustili 1.3. na tom velkým řešení cloudovým. Paradoxně ne staniční web, ale web projektový, web zhasni. Já to tady mám možná. Tak vám to budu ukazovat. Což je takový pokus o podcastovou aktivitu. Je to spojený se stanicí Wave a je to web malej, kde vlastně vyjde postupně nějakých 10 podcastů. Druhým webem a tím, co měl být první, je web Vltavy, ke kterému se pojí, takhle vlastně je naše představa toho projektového webu, to je vlastně projekt stanice Vltava,
který mu byl dán prostor, který bude trvat celý rok a proto mu byl dán prostor jakoby vlastního webu. Takže je to podobná šablona, ale nějaký trošku jiný header. No a teď jsme vlastně, jo, třetí, pardon, abych ne to, já se vrátím do těch slajdů. Třetím webem byl, jo, byl čtvrtým, řekněme, ta Vltava s tím rakouským rokem šly dohromady, takže třetím skutečným webem byl i rozhlas. Tady bych chtěl říct, že já teďka tady nějak překotně klik. Že vlastně s tím webem nemáme nic společného a chtěl bych dát tady kredit tamhle Honzovi Pospíšilovi a ještě Markovi Vantuchovi, kteří vlastně ten web celý udělali. A ještě vám ho tady ukážu. Což je vlastně úplně separovaná záležitost od nás, i trošku jiný přístup a já doufám, že třeba Honza nám o tom někdy řekne někde trošku víc podrobně. No a teď jsme spustili vlastně někdy tenhle týden. Ve středu jsme spustili tuhle stanici a ještě bychom měli spustit stanici D-dur. A protože máme nějaké problémy v administraci a nějaké nedodělané věci, tak přes to léto, ještě jak budou dovolený, tak bychom to chtěli trochu utlumit a vlastně s těma dalšíma webama začít vyjíždět až od září. Tak. To je takový mini úvod. Já jsem to dal záměrně, abyste si udělali jakoby představu toho, proč ty weby stavíme, jak je stavíme, a protože ta instituce je veliká, dneska zaměstnává asi 1500 lidí a má spoustu sekcí a každý tam chce mít svý slovo a svůj prostor, takže to není úplně jednoduchý jakoby všem víc vstříc. Tak a teď já bych chtěl projít jakoby ty hlavní moduly, takže moje první otázka, kdo používal z vás domain access, zná ho? Jo. Já jsem teďka udělal takový body s tím, že bych to chtěl jakoby ukazovat v Drupalu, takže instalaci asi. Já jsem si říkal, že vám třeba ukážu na kameru jakoby to nastavení toho vhostu Vimu. Nakonec jsem si to tady nepřipravil, takže kdokoliv by měl zájem, tak mu rád ukážu. V podstatě ten modul udělá to, že ten web vnitřně rozdělí na domény. Ta administrace je poměrně jednoduchá. Tady vlastně si nadefinujete každou tu doménu. Jo, tady vidíte, že máme těch webů spoustu, i ty vlastně spoustu, které nejsou spuštěný. A ještě takhle. Jo, každý tý doméně nastavíte nějaký základní parametry, můžete nastavovat aliasy, tady jsou nějaké základní nastavení. Důležitý je, že každá ta doména může mít vlastní téma, vlastní favicon, všechny takové ty nastavení, co jsou globální, tak si přeberou ty domény a každá ta doména vlastně funguje jako separovaný prostor. Většinou teda, když jsme to řešení vybírali, tak ten use case je, že někdo má vlastně jeden web a chce mít třeba jednu databázi, jeden obsah a prezentovat to jakoby na separovaných webech a vlastně nechce, aby lidi věděli, že se jedná o jeden web, ale spíš to chce prezentovat jako separovaný weby. My to máme vlastně naopak, my jakoby chceme ten obsah sdílet mezi všemi weby. Jo? Já vám to tady ukážu v praxi. Tohle je článek z Vltavy. A teď, když takhle překliknu, tak je to, jenom když změníte tu, tak ten samý článek vlastně existuje i na tom jazzu, ačkoliv, ale kanonicky patří pořád té Vltavě. Jo? To znamená, když někdo bude vyhledávat, tak vyhledávač ho vždycky vrátí na Vltavu, ale jsme vlastně jakoby schopní v tomhle konceptu zobrazit jakýkoliv obsah, jakýkoliv webu na jakýmkoliv webu, když tak řeknu. No, obrovská výhoda teda je ta flexibilita, obrovská nevýhoda je, že ten modul domain je sada spousty submodulů, spousta contrib modulů s tímhle modulem neumí spolupracovat, takže tam vznikají takové obskurní problémy, většinou s oprávněními, speciálně file entity jako řešení pro multimédia, který máme, tak vlastně s tím domain accessem nepočítá a vznikají tam právě věci, že když se třeba ve Views referencujete na ty file entity, tak se ten obsah jako ztrácí a řešili jsme spoustu těchto problémů. To je ta komplexita tím obrovsky narostla a i vlastně výkon toho webu se tím pádem snížil. Jo, takže to vždycky něco za něco. Tak a teď je Pepa, takže my se překliknem. Ahoj, já jsem Pepa taky. Je to slyšet? OK, jasně. Takže
Já tady začnu paternabem. Spíš asi ten paternab tady zmiňujem, protože jsme byli v pozici, kdy vlastně frontend vznikal dávno předtím, než začal vznikat prostě, začaly vznikat témata a věci v Drupalu. A my jsme teda zvolili paternab. Paternab, nevím, kdo znáte paternab? No, hodně lidí zná paternab, výborně. Paternab je nástroj pro navrhování, testování, prezentací atomických designových systémů. Tady krásná definice od Martina Michálka. A jde o to, že prostě, aby jsme měli nějakou systematizaci, tak prostě dělíme prvky na stránkách na ty atomy, molekuly, organismy a tak dál. A používáme BEM jako zápis CSS v rámci toho našeho frontendu. A takhle vlastně už byly vyrobené ty naše boxy, tohle je vlastně ten organismus, to znamená, je to nějaká kombinace těch molekul a tohle vlastně my jsme dostali a teď z toho jsme vyráběli jako v podstatě v tomhle případě pohledy. To znamená, že to nebylo tak, že jsme věděli, jaký je markup prostě v Drupalu a na základě toho se vyráběly templatey, ale v obráceně. A my jsme nakonec zvolili tu metodu. A to je něco, co do té doby jsem vcelku nebyl zvyklý a má to svoje výhody a to je, že vlastně veškeré věci jsme v podstatě téměř všechno jsme dělali přes GUI ve Vue. To znamená, že na úrovni jednotlivých polí a pak jsme používali další vlastně custom pole do Vue, který jsme prostě pojmenovali template a v tom jsme si vlastně přes tokeny se skládali přesně ten markup, který jsme potřebovali. Já ukážu nějaký příklad. Ideální rozlišení pro Vue, jak vidíme tady. Nevím, jak si s tím poradím tady. No, to není asi důležité, já otevřu tady. Takže vlastně všechny pole jsou skryté v těch views a na bázi toho pole děláme prostě potřebný rewrity. Tady je dobrý si uvědomit, že všechny tady ty další nastavení v tom poli fungují pouze pokud to pole je viditelný, to znamená všechny tady ty nastavení stylu jsou vlastně pro nás úplně zbytečný a jediný, co je důležitý, je, co je v tom rewriteu. A potom vlastně tady máme pole, který se jmenuje template a v tom jsou prostě vyskládaný ty tokeny do markupu, který my potřebujeme. Další důležitý nastavení pro nás je tady to nastavení toho formátu, kde vlastně jsou klasy, které se vztahují k tomu, k té jedné row a k té jedné položce toho view. S tím, že tady už vidíte, že tady je zohledněný ten BEM, to znamená, tady máme nějaký box a nějaký modifier a tak dále. Samozřejmě, že občas stejně něco máme v templatech, kde je potřeba nějaká vyšší logika, ale s tím jsme si jako v mnohých případech vystačili. Důvod, proč jsme se vlastně rozhodli jít tohle s tou cestou je, že díky tomu, že to je v databázi, tak na produkci prostě, když je potřeba něco fixnout, tak je to rychlý, není potřeba nějaký náš složitý prostě deploy cyklus prodělat. A je možný to fixnout nějak hned. A vlastně odpadá tam taková ta jakoby rozdvojenost, že já
půlku věcí řeším v templateu a stejně ve Vue jako půlku věcí řeším v databázi, tak tady je to vlastně víceméně jako na jednom místě. Nevýhoda samozřejmě je, že jako verzování a tak dále, ale stejně se tomu jako klikání člověk nevyhne. A to je asi tak všechno. A teď se přepnu teda zpátky já. A zase obligátní otázka, kdo z vás používá Page Managera Panels? Super. No, tak hlavní důvod, on v tom původním řešení nebyl, tenhle modul. A tím, jak jsme nasadili Domain Access, tak jsme vlastně potřebovali vyřešit situaci, že všechny stanice chtějí mít třeba lomeno aktuality a jak to udělat, aby to bylo možné vlastně v rámci těch domén. Nemohli jsme to zanořovat o úroveň níž, potřebovali jsme, aby ty URL prostě byly hezký, tak jak na to ty lidi byli doteď zvyklí. A vlastně přestože Views nabízejí nějakou takovouhle možnost a speciálně na úrovni taxonomii a nodů, tak to v praxi úplně nefungovalo. Takže vlastně ve finále ten Page Manager byl jediná jakoby volba funkční. Já tady mám zase nějaký body, na co jsem chtěl teda upozornit. Takže první věc, kterou ten Page Manager umí, je, že vy buď teda, pokud potřebujete něco redirectnout na 404, 403, tak to on na základě nějakých kritérií, tak to on má v sobě, což v zápětí ukážu, kde to používáme. A jinak teda funguje tak, že si jakoukoliv stránku, kterou potřebuje vytvořit, jakýkoliv URL, který potřebuje nampovat, tak on to za vás udělá. Takže třeba když řeknu lomeno aktuality, tak tady mám takový příklad, kdy vlastně tady máte ty varianty. Mám vysvětlovat pro někoho toho Page Managera trošku, jak funguje? Nebo jo? Takže řekněme, že chcete, já to udělám teda trošku jinak, řekněme, že chcete stránku lomeno cokoliv. Tak tady kliknete přidat stránku, to vemu víc teda rudimentálně, a tady si ji založíte s tím, že ji nastavíte to URL a pokud to má být stránka nějaká, tak zaškrtnete panel, který je tady předvybraný a většinou chcete nějaký selection rules, nějaký kritéria. A ve chvíli, kdy kliknete pokračovat, tak se v podstatě dostanete tady do tohohle rozhraní. Jo? Kde v každý tý, tady tomu se říká variant, tady vidíte rakouský rok variant, a na tom počátku je tam jeden ten variant. A tady to jsou všechny ty nastavení toho jednoho variantu. A já teď, a nic víc jakoby na tom není. A v tom variantu si nastavíte, kdy se ten variant jakoby uplatní, nebo ta varianta, což jsou ty selection rules, nějaký kontexty, nějaký zobrazení, nějaký layout, a já se teď k tomu postupně jakoby dostanu. A teď já klikám jinde. Jo. Tak, takže pokud jsme chtěli lomeno aktuality, tak tady vidíte, že to používáme na čtyřech webech, na Vltavě, Radioakustika, Jazz, pěti. A vlastně ten výběr se dělá, kdy se ta varianta uplatní, je, že tady máme prostě, pokud je doména rakouský rok, že ten domain access je jakoby k dispozici tady jako podmínka, tak prostě použij tenhle variant. Pokud ne, tak se to přeskočí. Funguje to stejně. Někdy si musíte upravit to pořadí, protože to jde od zvrchu a když jsou ty kritéria splněný, tak se ta varianta chytne. A přestože třeba nějaká varianta pod tím by ty kritéria měla splněný, tak v tom případě by se nechytla. Jo, je to jednoduchý princip. No a takhle vlastně ty aktuality můžou existovat na každém tom webu a můžou mít úplně jiný layout, k tomu se jakoby dostanu. Tak to je první, co jsem chtěl říct. Ještě důležitý, pokud takhle zakládáte tyhle stránky a děláte z toho featurey, tak je to tady na téhle úrovni, co featura, to celá ta stránka, nebo všechny ty varianty dohromady. Jo, výjimku pak jsou ty node, lomeno node, a to ukážu tady, zase to mám. Page Manager vám umožňuje přepsat i ty systémové cesty, jo? Takže klasika Drupal node lomeno node ID. A my v podstatě tady už máme spoustu těch variantů, kdy vlastně pro každý content type máme jakoby jiný šablony
a jiný pravidla. A třeba pro speciální projekty máme tamhle, vidíte, zhasni, jak má vypadat v jiný šabloně ten článek a tak dále. Funguje to i pro editace, takže my jsme schopní vlastně těm editorům těch projektů dát úplně jiný administrační rozhraní, než mají klasičtí web editoři. To je jakoby zase ta flexibilita, kterou tady to řešení jakoby má a kterou jsme potřebovali. A co jsem chtěl doříct k těm featurám, tak tady je zajímavý, že vlastně u těch nodů, u těch taxonomií můžete dát ten konkrétní variant do featury. Takže my pak máme ve features vlastně všechny, takhle máme pages, což jsou všechny ty zalomítkem, lomeno ke stažení, lomeno, takže co feature, to je vlastně nějaký view a nějaký ten page manager jako takovej. A potom u těch nodů máme vlastně co content type, tak feature a zase věci s tím spojený. Je to srozumitelný, prosím vás, neskáču moc. Tak. Selection rules jsem už naznačil, to je prostě nějaká podmínka, na základě který se ten variant uplatní. Zase page manager nabízí tokeny a dokonce vám nabízí to, co máte ve views, vytvářet buď relationship, kdy se podíváte do nějaké jiné entity a ty tokeny, ty entity zase dostanete k dispozici, anebo samozřejmě globální tokeny, který můžete, a můžete s tím pracovat na úrovni těch takzvaných painů obsahových, ke kterým se jakoby dostanem. Tak. Já se tady vrátím, abych vám to ukázal třeba na článku. Takže třeba... Ne, já se dělám na edit, jo? Aha. Pardon. Článek. Kontext. To rozhraní je jakoby, přestože vypadá složitě, jak je relativně jednoduchý. My z těch globálů žádné jakoby nepoužíváme, ale protože článek je jakoby základ, který se referencuje na profily, na události, na různé slovníky, taxonomické kategorie, tak a my jsme často potřebovali pracovat s těma hodnotama, tak tady prostě si člověk jednoduše vytvoří relationship a potom má takhle k dispozici vlastně dole, tady máte vlastně sadu těch tokenů, se kterými můžete pak pracovat v těch painech. Tak, to jsou kontexty. No, pak jsme tady udělali takovou věc, kdy jsme, já nevím, používal někdo z vás Panopoly, která je, to je distribuce, která je celá postavená na page manageru a jsou tam ještě nějaké jakoby custom vychytávky. Já jsem to v minulosti používal a vlastně to, co mě tam zaujalo, byly takzvaný Radix layouts, což byl separovaný modul, který byl ve finále strašně lehký plugin. Je to v podstatě jeden řádek, kdy si nadefinujete ten modul jako ten plugin C-Tools layoutovej a vlastně takhle vypadá definice těch regionů, který vám za chvilku ukážu a potom vlastně jsou to vlastně tři soubory a třetí už je ta samotná šablona, kterou si poskládáte z těch regionů, který jste si nadefinovali. Takhle je to jednoduchý a pak v praxi to jakoby vypadá, když tady kouknu na layout. V praxi to vypadá, že vám přibude tady jeden z těch layoutů, který vy si vyberete. My jsme si vybrali tady ten, u tohohle článku. A pak když jdete do obsahu, teď se dostáváme k tomu gro, kde už jakoby definujete, co na té stránce bude, tak tady vlastně vidíte, jak ten layout jakoby vypadá. Jo? A to, co je uvnitř, tady to, tomu se v té hantýrce toho page managera panels říká content painy. A to může být úplně cokoliv, jo? To můžou být fieldy, můžou to být bloky, můžou to být views, můžou to být všechny vlastně věci, které zná. Jo, jo. No a když jsou to views, právě my používáme ty, co to je? To je typ displeje. Typ displeje, content pane je speciálně určený jako typ displeje ve views, který se má používat s page managerem. Jsou tam takové vychytávky v nastaveních, že třeba když vystavíte exposed filtry do page managera, jako do administrace, tak vy pak můžete je používat na úrovni admin. Jsou takové jako dobré vychytávky, my je zatím moc nepoužíváme, protože my jsme hodně závislí na tom markupu, který pro nás někdo... Ale používáme co? Jo, ale používáme samozřejmě kontexty a tokeny. No, s tím spojený. Jo, takže... A teď, když bych vám to ukázal v praxi, takže vlastně přidat cokoliv na tu stránku je
jednoduchý asi takhle s tím, že tady třeba máme profily a tady vám vyběhnou nějaký views s tím spojený nebo pořady a zase máte nějaký views s tím spojený. Často potom u toho výběru máte třeba nějaký nastavení právě těch jakoby ve views se to jmenuje kontextuální argumentů, kontextuální filtry, no, kontextuálních filtrů. No a plus jsou tady nějaký custom věci, které bych vám... Sociální ikonky třeba, Pepo? To je v templateu. Já se takhle kouknu do těch svých poznámek, co jsem vám všechno k tomu chtěl říct. Bloky, to jsem řekl. Můžete si kromě těch existujících věcí v Drupalu, si tam můžete založit i takzvaný custom pane a dát si tam jakýkoliv markup chcete. Což se nám často taky hodí, přizpůsobení markupu, titlu, stylu. Jo, a samozřejmě jsou tam takový ty přepisy na úrovni titulku, že třeba blok má titulek, já nevím, jméno jedna a vy potřebujete zrovna na téhle stránce, aby se to jmenovalo trošku jinak, takže tyhle přepisy jsou tam taky. A to, co jsem chtěl ještě zmínit, je, že potom v nastavení každého toho contentpainu jsou ještě další jakoby do nastavení. Jsou tam takzvaný visibility rules. Tady, vy tady vidíte spoustu těch painů, ale jenom některý se zobrazují na některých těch typech článků a je to řízený tady tou visibilitou. Jo, my jsme, když to potom nakyne, tak teoreticky bychom mohli z každého typu článku dělat ten variant samotný, aby to bylo čistší, ale na tom začátku, zrovna tady jsme na tom začátku se rozhodli ty čtyři typy článků, co máme vlastně, řešit touhle visibilitou a teď už to narostlo, takže vlastně uvažujeme o tom, jestli to nepřekopáme trochu. Jo, a... Takže třeba tady ten pane, zkrácené audio, což je nějaký field, se zobrazuje jenom, když je to typ článku audiální a jenom, když pole audio, co to je? Zobrazit hlavní jako hlavní. Jo, když je tam ještě nějaký výběr, checkbox, že se má zobrazit právě tohle pole. No. A jinak se dají ještě tady dopisovat jakoby stylovací pluginy. Ne, tohle je vyložení, že se dá, ale to je vyložení už jako programování do toho, je to další jako plugin, jak byl ten layoutový plugin, tak máte stylovací a pak jste schopni dělat i takový ty paralaxové věci. Tohle zatím nepoužíváme, protože jsme neměli důvod, ale jako víme o tom, že to tam je. Je to hrozně jako flexibilní, ale zase je to jeden z těch modulů, kdy ten systém jako trochu nabobtnal. Mně se to ale všeobecně hrozně líbí, že vlastně nemusím řešit, s čím pracuju, mám jakoby všechno k dispozici a hlavně my máme i vlastně provoz, který ty věci má odbavovat rychle a tady je to prostě na úrovni drag and drop. No. Nezapomněl jsem na nic. Podmínky k zobrazení, visibility versus variant. No a samozřejmě ke každému tomu painu máte nějaký preproces. Ještě tam to končí PHP kód pro podmínku. Tam v těch nastaveních je možný napsat i PHP kód přímo v tom rozhraní, v tom GUI, což teda neděláme a když už teda potřebujeme psát kód nebo tam dělat nějakou dynamiku, tak tam máte k dispozici prostě preproces, který si napíšete a to je jakoby poslední instance. Takže je to zajímavé, by mě asi zkušenosti, jaký máte. Mně se tohle řešení hrozně líbí, ale uvědomuji si ty výkonové problémy, které s tím jakoby souvisí. Ale každopádně je to hrozně mocný prostředí, ve kterým je možný téměř cokoliv velice jako rychle a jednoduše. No a závěr. A budoucnost. Tohle je takový výhled. My máme, jak jsem vám ukazoval, to, že ty články se zobrazují kdekoliv, tak to je jako pravda, to nám funguje. To, co nemáme dořešený, je ten mechanismus toho, jak to pak v praxi ty webeditoři budou používat, protože my nechceme vystavovat články všude, ale pokud se to tomu webeditorovi na té stanici tematicky hodí do jeho webu, tak on by měl mít nějakou jednoduchou možnost, jednoduchý mechanismus v administraci, jak ten článek z jiného webu, který našel na základě nějakých třeba přehledů marketingových, podle třeba návštěvnosti toho článku, tak jak ho vlastně dostat do toho svého webu, do těch svých boxů. Máme na to jakoby koncept, chceme na to využít modul Flag, ale není to nasazený. Plnohodnotné fungování kontextu, my vlastně, to můžu ukázat, my vlastně tady máme takovýto klasický, že tady jsou nějaký kontextuální bloky
A my zase máme prostě, máme typy článku, to jsou jakoby ty šablony, jak se zobrazí ty elementy na stránce. A pak máme ještě povahu článku, což je, co se zobrazí na straně. A ta myšlenka je asi taková, že pokud je to zpráva, tak toho člověka v té chvíli ráno budou zajímat další nové zprávy, ale pokud je to článek tematický, tak bych chtěl, aby ten kontextuální blok byl o tom tématu. Jo? To znamená, že zase podle toho, co ten web editor vybere, tak ten kontext se tady vypisuje. Problém je ten, že my máme skoro všechny referenční pole, ať už na tagy, témata a formáty, což je nějaké naše dělení taxonomické, jsou to tři různé slovníky, tak máme všechny multivalue a ty kontexty ani na úrovni toho page managera vlastně nefungují správně. Jsou to, řekněme, takový ty bugy, jsou takový ty edge use casey toho Drupalu, který si pravděpodobně bude muset napsat potom custom. Jo, jsou tam takové věci, jako že třeba, když máte tak, když má ten článek tři tagy, tak se do toho kontextu chytí jen ten první. Nebo když máte hierarchickou taxonomii, tak oni neví, že jo, ty taxonomické termíny o těch svých parentech a o těch svých childech. A pokud to vynutíte třeba programově nebo pomocí rules, tak ale pak máte duplikace ve views. Takže jsou to takové jako věci, které potřebujeme dořešit v praxi. Search, my teďka používáme na tom starém webu i na tom novém separovaný systém FAST od Microsoftu, který mu končí podpora příští rok, takže search jako takový bude muset řešit, zase ty řešení jsou na snadě, buď Elasticsearch nebo Solr, ještě nevíme. A analytika, celkově bychom chtěli vlastně i těm web editorům, my máme samozřejmě Google Analytics, ale jako ideální by bylo, kdyby ty web editoři v nějak nalogovaný, správní lidi viděli třeba v tom webu rovnou, jak si ty stánky stojí, případně tam měli nějaký agregovaný nějakou agregovanou analytiku pro ty jejich vedoucí a tak. To jsou věci, které bychom asi chtěli řešit v budoucnu. No a teď, co řešíme za problém, já už jsem to zmínil na počátku, ten systém nabobtnal, dneska máme nějakých 200 plus contrib modulů a jak jste viděli ty naše features, ta idea byla vlastně všechno kouskovat do těch features, aby když, a u nás ty změny jsou jako na denní bázi, jo, jako na ten provoz přichází třeba, nevím, 10 změn každý den minimálně, tak aby neupdateovali jednu velkou feature, ale aby vlastně vždycky mohli rozbít jenom kousek toho webu. A, ale vlastně konsekvence je, že dneska tam máme prostě skoro 100 features už a bude toho přibývat s každým tím webem. No a celkově rychlost té administrace. Teďka máme zmigrovaných asi, Honzo, 200 tisíc? 400 tisíc už? No a ta administrace není rychlá, řekněme. Webeditoři zatím nejsou moc spokojení, takže zase budeme to prostě se snažit nějak ladit a doufám, že postupně budeme problémy řešit. No. To je všechno. Děkuju a děkujeme. A dotazy, jestli máte někdo? Ano. Jestli řeší? Nejen řeší. Řeší nejen, co pak články, ty ještě většinou, protože to dělají naši web editoři, tak jsou často jako neomezeně publikované, ale na úrovni multimédií, speciálně audií a vlastně i obrázku, který často nakupujeme, tak vlastně teďka poslední dva měsíce neřešíme nic jiného než problémy s licencema a co se má kde zobrazovat a nemá a proč. A, takže místo, aby jsme vyvíjeli nový weby, tak vlastně řešíme tyhle, přesně tyhle věci. No. A hlavně se to furt mění, jo. Prostě ČTK má teď nějaké podmínky, před rokem mělo jiný, zítra budeme spolupracovat s jinou agenturou, ta má jiný, takže no. A jsou tam takové opakované věci, jakože audio je na týden tenhle rok a příští rok možná zase na týden, jo, a teď dřív se to dělalo, že se to audio nahrálo znovu. My bychom rádi tu knihovnu prostě nějak jako inteligentně používali. Je tam spousta jako niancí, se kterými by si člověk mohl hrát asi dlouho. No. Jestli jsem odpověděl? Ano, ano. Už se velmi těšíme. Tak Český rozhlas bude ten, který bude zajišťovat extended support na další 3 roky určitě.
No, já jsem propojen to, já bych chtěl jako co nejdřív, jako to, ale my máme, jak jsem říkal, 90 webů. Chtěli bychom s toho udělat 40. Jo, a právě ten zbytek těch webů rozpustit, maximálně 40, a ten zbytek rozpustit do toho tematického webu, který bude plně automatický a bude tam vlastně na základě té klasifikace týc ten obsah tak, jak má. Problém je s historickým obsahem, ten bude muset nějak zpětně doklasifikovat. Jediná možnost je automaticky, páč je ho strašná spousta. Nějaký nástroje vyhlídnutý máme, kdy na to dojde, nevím. A myslím si, že nám bude rok trvat minimálně, než to doděláme. A pak už končí ta sedmička, že jo? No, tak uvidíme. Na tohle fakt nemám odpověď teďka, ale jako víme, že ten problém jako máme dlouhodobě. No. Aha. Já mám rok teda starou informaci, kdy jsem měl to štěstí, že jsem byl v Dublinu na DrupalConu a vlastně jsem tam byl na té prezentaci těch lidí, co ty panely vyvíjejí. A znáte modul Panelizer? A oni jdou víc než Page Manager, tak teď jako jdou tím směrem toho Panelizeru, který my tam teda jako máme nahozený taky, a protože koketujeme furt s tou myšlenkou, že někdy v budoucnu ty webeditoři třeba pro všechny články budou chtít mít tenhle kontext, ale pro tenhle konkrétní not chtějí prostě jiný. Zatím to nemáme jako nahozený, protože ta potřeba není, ale já teda, co jsem měl pocit, tak ten Panelizer má všechno, co potřebujete na úrovni těch nodů, ale nemá tu flexibilitu na úrovni těch rozcestníků, co má ten Page Manager. Chybí mu tam ty, vlastně vůbec tam nejsou ty selection rules, nebo možná jsou, ale jenom pro nody. Jo, takže pro mě je to, oni tam říkali, že Page Manager je jako druhý v řadě, že ho jako budou udržovat, ale že to nemá prioritu teďka. Takže si myslím, že ta cesta je Panelizer, což nevím, jestli je pro někoho dobrá nebo špatná zpráva. No, ještě někdo? Nikdo? Myslíme a striktně jsme řekli, že multijazyčný web dělat nebudeme, protože tím by nám to ještě víc nabobtnalo. V osmičce už jakoby jsme i docela rádi, páč tam ten koncept už je vlastně dotažený jako celek. V té sedmičce, já nevím, jestli máte zkušenost, já mám jednu nebo dvě a obě ne úplně nejlepší. Ale to, my to hlavně moc nepotřebujeme. My tam máme pár webů v angličtině, který dneska na tom starém webu jsou jako český header, footer a uvnitř anglický jako text, což je hrozný. A to díky těm doménám jsme jakoby vyřešili tím, že to dostane separovaný prostor, separovanou doménu. Jo. Ale je to taková pseudojazyčnost, protože na úrovni jako taxonomii, my nic nepřekládáme, takže taxonomie jsou česky. Jo. A tudíž vlastně ten web bude osekaný na této úrovni, nebudou tam žádný štítky, ale nějaká pseudojazyčnost tam jako je možná v tom řešení. Ale je to marginálie, jo? Jako je to třeba stanice Wave má jeden projekt, který trvá měsíc v roce a pak už zase jako nefunguje. A ten web Radioakustika, o kterém mluvíme, tak to je jako speciální alternativní prostor, který bude jak v české, tak v anglické verzi. A víme ještě o něčem teďka? Jo, a pak je ještě, prosím vás, ale to není to je něco, co provozuje Český rozhlas, ale jo, ty myslíš Czech Radio jako... Jo, chceme mít takovou jako anglickou verzi našeho webu, kterou dáme na doménu Czech Radio. A to, co jsem myslel, že Pepa myslí, je Radio.cz, což je něco, co provozujeme my, respektive od nás, od nových médií, separovaná sekce rozhlasu. A to je jako poslech v zahraničí Českého rozhlasu, takhle. A ten má x multijazyčních webů, ale je to úplně jiná platforma a je to, myslím, placený ministerstvem nějakým. Jo, takže my to spíš jenom jako provozujeme pro to ministerstvo. Ano, ano, tomu jsme se přesně jakoby chtěli vyhnout. No. Ještě někdo? No,
No, my jsme ten Pattern Lab na začátku nahodili, nebo nechceš to říct ty? My jsme ten Pattern Lab nahodili proto, aby jsme mohli vlastně vůbec jako začít pracovat, když ještě vlastně jsme ten Drupal neměli vlastně nahozený a mohli začít realizovat aspoň tu grafiku. Celkově se nám ten koncept líbí, ale pro tu sedmičku nám to přijde zbytečný. Spíš se nám líbí ty Twigový jakoby varianty toho Pattern Labu. A pak to bude super, jo. My máme prostě vyloženě jako kodéry a ta idea mít simlinknutý jednu složku a oni prostě fungují jenom v Pattern Labu a ovlivňuje to Drupal jako super, ale do té sedmičky. My to máme zatím tak, že ty boxy všechny vyrábíme v Pattern Labu a na úrovni nodů už to píšem rovnou, protože už jakoby dávno není čas psát všechno v Pattern Labu. Ale ty boxy striktně, co jdou do Vue, držíme, že ty vzniknou v Pattern Labu a vlastně se to jenom překopíruje vždycky čas od času. Takže to máme vlastně jednak jedný, ale je to manuálka. No. Instituci to chtějí hned, takže vlastně je to o tom, že ty to naklikáš a pak jdeš a naklikáš to podruhý a sejmneš to ve feature a deployuješ dvakrát týdně třeba. No, já vlastně tam vidím spoustu jakoby výhod, ale věřím, to naučit, že spousta no, tak... je to jako o tom učení, pak ve chvíli, kdy ten člověk má jasno, jak to funguje, tak tam spoustu věcí udělá a pokud jste programátoři, tak byste to napsali v kódu jako třeba i rychleji. Je to asi o přístupu. No. My jsme potřebovali, aby to bylo i pro neprogramátory poměrně jako flexibilní řešení, jo? Protože ten náš tým nejsou jenom programátoři, a víte, jak je to v praxi. Prostě nemůžete spolíhat na jednoho, na dva lidi. Já musím říct, že jsem šel vyloženě ze světa, jako že si všechno píšu v templateu a ze začátku jsem jako měl pocit, že nám to přidělá starosti, ale nakonec teda jsem došel k závěru, že to je tak silný, že prostě je to jako fakt dobrá varianta. No. Ale třeba na malej web bych řekl, že to jako často není potřeba, že to je fakt s kanonem na vrabce. No. Tak je to dost pochopitelný, jakoby. No, myslím si, že jako tam není moc, právě naopak ty varianty ti to tak jakoby rozdělí, že ty víš, že hledáš tohle URL, to je tenhle page manager a teď tam máš nějaký varianty a podle domény víš, jaká to je. Jako je to i trochu, tyhle velký projekty jsou hodně o naming konvencích, jakoby. Jo, my musíme mít, protože těch views tam je spousta, my všechno musí být prostě dobře pojmenovaný. To by se asi stejně ztratili v těch templatech, kdyby se měl blbě pojmenovaný. To je třeba i důvod, proč máme v tom Pattern Labu jako boxy pojmenovaný číslama. Jo? Jako my jsme se snažili samozřejmě na začátku jako vymyslet nějakou semantiku, a to je prostě úplně jako nonsens. Tam jako my vlastně dneska ty označení jsou jako nějakého vizuálního označení a teď ještě máme vlastně varianty těch boxů, že jo? Ještě A, B, C a sami jsme vlastně zjistili, že teoreticky žádný varianty jsme nemuseli dělat, protože to je třeba, že máte box o třech elementech, kde se zobrazuje obrázek, titulek, perex a teď třeba ale na mobilu ten první element se zobrazuje jinak, to nakreslil grafik. A je to jako jiná varianta toho samého boxu, anebo už je to jako jiný box a vlastně číslujem a jsme za to rádi. A je to jako problém celkově, jak to uchopit prostě. Nemáme. Nemáme. To je v podstatě to jedno, prostě celý frontend se cacheuje, takže je to jedno. Ne, ne. A, no, a já jsem používal fieldable panel paints, ale ty mini panely jsou něco obdobného, ne? Nejsou? Jo, jo. No, já jsem to tady neukazoval, ale tam, když si vybíráte ten obsah, tak on nabízí
uzly, což je výběr z těch fieldů. Ale v tom je i jako vybrat celou tu šablonu vlastně. Jo, takže vy teoreticky, když byste chtěli zůstat u těch šablon, tak vlastně do toho jednoho painu pastenete celou a on si chytí tu šablonu podle klasických drupalých zásad. Takže je to fakt jako flexibilní. My jsme šli až na úroveň těch jednotlivých fieldů, aby jsme s nima mohli prostě hejbat, což je i pracnější, no, to je jasný. Ale dají se vymyslet, a jestli ty mini panely ti teda združí nějaký věci dohromady, což se ti pak chová jako jedna věc. Jo, tak to je super. No, to bychom mohli teoreticky některé věci použít. Já jediný, co vím, co jsme původně uvažovali si, jo, tak pak je takový ještě ten modul Panels Everywhere, kterýho jsme se trochu báli a nešli jsme tou cestou a vlastně na ty headry a footry používáme kontext, což u těch webů, co jsem ukazoval, který vychází z té jedné šablony, není vidět, ale třeba ta radioakustika nebo to zhasní má úplně jinou šablonu a ten kontext taky vůbec jako nepočítá s tím, že by se mu mohli třeba bloků, u bloků, že by se mohli v jednom webu, jak se mu říká, regiony, jmenovat v jedné šabloně nějak a v druhý nějak. Takže on zná jen ty z té hlavní šablony, ale ty nově nadefinovaný jakoby nezná. A, takže vlastně ve finále tam jsme narazili a musíme to nějak jako obcházet. A bývalo by se nám možná hodilo nemít ten kontext a mít jen ty panely jako celkově. Ještě někdo něco? Jo, teď se dostáváte. Takhle, my máme nějaký ten tým a vlastně ti web editoři mají od nás předpřipravený nějaký šablony, čtyři, to jsou ty čtyři typy článků, ale kromě toho, a to se nějak složí, jo, oni prostě tím klasickým způsobem vyplní políčka, vloží přes pole ty multimédia a nějak se jim to tam se skládá, to mají napevno. A kromě toho, tam je ještě systém assetů, ten modul se jmenuje assets, a oni skrze VisiVig ještě zase můžou do toho textu vkládat určitě element, je to jakoby separovaný modul, který tuhle funkcionalitu custom vyvinutý vlastně pro nás, protože oni měli podobnou možnost v tom současném redakčním systému něco takovéhohle dělat. A vlastně i v těch migracích ten migrační modul to převádí tady na ty asety. Takže je to nějaký custom řešení, který je další z těch, se kterými v současnosti máme trochu problémy. A to je vlastně, jak jsme... Jo, no, my máme podobnou zkušenost a teď ještě teda i tu, že vlastně to rozbijou, ale ne jejich vinou, jakože nám nefunguje ten modul tak, jak by měl. No. Ale zase to je proto, že vlastně to bylo objednané takhle a v době, kdy ještě neexistovaly paragrafy, třeba dneska už bychom to asi spíš řešili paragrafama, než tady tím custom řešením. Ten nepoužíváme ani neznám. Já vím, že teď i ten CK editor má nějaký pluginy, že se tam dají dopisovat. Jako těch asi možností, jak tenhle problém uchopit, je víc. No. Ještě někdo dotaz? Tak děkujeme ještě jednou a hezký zbytek dne.